something strange. Come with us and you will see. It's our town of Halloween. This is Halloween, this is Halloween. Pumpkins, scream and get up right. This is Halloween, everybody make a scene. Trick or treat, tell your neighbors on the drive. It's our town, everybody's free. I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween. Prosím všechny zrůdy, vydejte ze sebe co nejmocnější zrůdní, zrůdský, hrůzný, obludný, naprosto odporný skřek, ve kterém se cítíte jako doma, a tím budeme považovat naši slavnost dnešní za zahájenou. Já jsem to, čeho se všichni nejvíc bojíte, když se setmí, protože já jsem tma. Já jsem z Japonska. A jmenuji se Alajba. Já pocházím z České republiky a jmenuji se Laskavka. Doufám, že to nemá nic společného s tou odpornou lidskou vlastností laskavost. Ano, prosím. Ještě jedno, kolegyně. Já jsem Čarodějnice. A jak se jmenujete? Já jsem Bludička. Jmenuji se Julie. Bludička Julie. Bludička Julie okoukala od jednoho člověka kouzlo, které prý sám vymyslel. A okoukala jsem to předtím, když jsem ho zabila. Je to kouzlo, které je opravdu velmi impozantní a používá se u toho prázdná kniha. Vidíte, prázdná, úplně moc prázdná. Nic v ní není. Když ji dám do levé ruky, netřepe. Ale když ji dám do pravé, tak netřepe. Jak je to možné? Ještě jednou, kolegyně. Netřepe? Ona má něco v gatě. Ne. Já jsem čarodějnice, kolodějka, dobrodějka. Ale já umím ještě jedno zaříkat. Čáry máry do kočáru, ať mám v ruce hned i žábu. Ale já chci dvě žáby. Já jsem Bratkoule. Cože? Bratkoule? Batkoule. Bratkoule. Je tady ještě. Jak je tohle možné? Já jsem z Hrobky. Jsem pirát a jmenuji se Jack Sparrow. Tak já jsem upír. Kterému vypadávají zuby. To bude tou dietou. A teď ji přehodím z jedné ruky do druhé. A zase do druhé. Tak si to obmotám kolem hlavy. A půjde to zase do levé. A pak si zase za náma přehodím do pravé. Sledujte. No. A jsou jako nějaký mrtvý profesor Ksindl Ksindlovič. Teď mám v papírech všecko, co jsem. Z toho netrap, z toho to opravdu. Já jsem veterán z druhé světové války a jsem mrtvý generál. Já jsem Monakl a jsem upír. Já jsem Smrtka Malena a mám na svědomí 2000 milionů smrtelníků. Tak to je nádherné, kolegyně, vy dostanete žád. Je čas useknout dětem hlavu. Já se jmenuji Čarodějnice Érie.
nebo medvídka. Co v tom je? Červ? Fuj, no to je nechutné, kolegyně. To je jedna. Jak jste to dokázala? Normálně to je zotele. To bylo mamikina. Dneska si přidáme čerstvou chlapeckou nohu. To byla moje. Že? Moje. Mám hůtu. A pak si tam dáme ženský nožeček. Jo. Tak. Já jsem věděl, že je tak malý. A pak. Ženskou. A dětskou ručičku. No to je. To je krásné, radost pohledět, kolegyně. A pak si, a teď si dáme ochutnat. Já chci. Tak pojďte do řady. Já chci tu ručičku, jo? Ale nechci mít vozíček jak do ženské, jo? Tak jo. Já chci tu ručičku hezkou. Jo. Jo. Ne, vozíček nechci, já jsem chytrý dost. Já si dám tu nožičku. Tak kolego, ochutnejte, jaká bude vaše reakce? Připomíná mi tomu, kdy jsme vyvíjeli atomovou bombu. Mm. Chutnáte, jako když jsme vyvíjeli atomovou bombu? A vám to chutná jak, kolego? Mohl byste nám to nějak připodobnit k něčemu? Tak prasečí krev. Prasečí krev. No. Ahoj. Tady máte mozik. Vy nechcete ochutnat, kolego? Vy se bolíte, že by se vám to vylilo tou dírou z hlavy. Takže toto je taky pozor. Chemický pokus. Potřebujeme lyžičku. Mňa, semínka. Já jsem mu to hodil. Co mu nestřihl písat. A kvůli tomu jsem i umřel, ten už mi tam dali jenom na okrašu. Vezmeme tohle. A říkej nám, co to je? To jsou jakože... Smrtko! Zabíš mě! Bobky z klokana albína. Mm. A to je trošku krve v prášku, kolega to dobře zná. Instantní krev, ano. Je všechno jakože vysoce toto. Jedovaté. A tam přidáme toto. To je co? To nechtějte vědět. Už vím. No teda, kolego. Hruza, hruza. Instantní krev upír by si dal trošku. Můžu dal. A můžeme pít. Co si dělal u polévky? Tak co? Je to lomcovák. Zakázali to ve všech státech USA, kromě Mexika. No tak. To je teda stát. Překvapivá. Ale jakože na kontinentu. No. Dobré.
do it. Let's draw straws. Jack said we should work together. Three of a kind. Birds of a feather. Now and forever. La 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 la. Kidnap the Santa Claus, lock him up real tight. Throw away the key and then turn off all the lights. First we're going to set some bait inside a nasty trap and wait. When he comes sniffing, we will snap the trap and close the gate. Wait, I've got a better plan to catch this big red lobster man. Let's pop him in a boiling pot and when he's done, we'll butter him up. A to to přidej. Ty jsi... Krásný jsi, ty jsi to hodil. Já jsi, proč to hodil? Mr. Oogie Boogie Man can take the whole thing over there.